jsme v háji, Martina. Jsme v háji v tom smyslu, že já si neumím představit možnost, jak se vyhnout tomu tématu a už vůbec ne v souvislosti, jak se máte. Ale budeme-li se bavit o dnešním dni, tak dneska jsem zrovna vylezla z černé díry, takže dneska mám svého 156. Fénixe za poslední rok, kdy po tom minulém týdnu, který byl pro mě psychicky velmi náročný, velmi těžký, tak jsem se dneska zase nadechla a cítila chuť žít a šla jsem pěšky přes Letnou. Právě protože jste měla ten cíl dnešního večera. Ano, že, ano, že moje existence dneska má smysl díky tomuhle rozhovoru a šla jsem přes Letnou ke kamarádce, která mi udělala vlasy po dlouhé době, takže se zase cítím jako žena. Pak jsem s ní šla po Letné zase zpátky procházkou. Uvařila jsem jídlo podle přání dětí, takže jsem se chvíli cítila jako skvělá matka. A ještě jsem dneska zvládla být na schůzi uměleckého souboru v Davidském divadle, takže jsem se chvíli cítila i platnou členkou Davidského divadla. Teďka dělám rozhovor s vámi, takže tuším nějakou pozornost na druhé straně. Takže mám pocit, že je o mě zájem. Takže že má existence, pozitivně, i když má smysl. Negativním testem. Ano. Jo, a ještě jsem prošla dneska teda přesně covidovým testem, takže nic vesela i bez těch roušek. Aby se to nikoho nedotýkalo, že jsme snad takhle divocí, takovýhle blázni. Že jsme tady na ostro, že jo? Já musím jenom divákům říct, že právě ještě než jsme začali, tak vlastně do 8 hodin jsme tady měli malý elektrický výpadek, takže jsme nevěděli, jestli vůbec začneme. Za který se omlouvám. Jak být pevný v nejistotě, ano. Jsme dneska prověřili na všech frontách. Ano, já mám několik, promiňte Martine, že vám do toho vstupu, já mám jako takových několik syndromů. Jeden je, že bloudím, jo, takže jako nenajít Verichovu vilu na Kampě, myslím si, že to je takový jako husarský kousek pro člověka, který žije 18 let v Praze. Tak půl hodinky jsem si dala jako po parku a na tři dotazy s Vejzem jsem našla. A potom velmi často v mé přítomnosti nefungují přístroje, na to mám x historek, takže jakmile vám tady začaly padat světla a věci, tak jsem se smála, že já už mám zapnuto a vlastně. A teprve ty dolakované nechty, teprve vlastně tak, nahodili tak, to elektřinu. Tak, pochopila jsem, že si musím nejdřív dolakovat nechty, abych byla úplně připravena. Tak teďka popojdeme malinko k té nejistotě. Vy působíte velmi sebejistě, sebevědomně, což si myslím, že nebylo vždy, pokud jsem se dopídil v několika rozhovorech. Nicméně, jak vnímáte tuhle tu dobu pro sebe jako výzvu? Sebejistotě. Výzva je eufemismus pro to, co prožívám. Ta sebejistota nebo sebevědomí, já nemám pocit, že bych nevěděla, kým jsem. A to v několika úrovních. Ani nemám strach z nejistoty, jako z nesebejistoty, že bych nebyla schopná se přizpůsobit, kdybych věděla čemu. Pro mě celá tahle záležitost, kterou hodně chci vnímat jako transformační, je takové jako velmi konfrontační zrcadlo, jak je to ve skutečnosti, jo? Když vlastně se nemachruje. Protože moje obvyklé způsoby machrování, kterýma jsem samozřejmě přesvědčovala i sama sebe o tom, že tohle a tohle zvládám a tuhle hodnotu mám a tak, tak ty všechny spadly. A já vlastně za celý ten rok, jak cibule, odloupávám nebo prohlížím si ta slabá místa, ty nejistoty. Ty role, ve kterých jsem měla sebehodnotu, které padají jedna za druhou,
Další zase spadly minulý týden a chci věřit tomu, že tento tlak slouží k tomu, aby se tedy brousil nějaký diamant a že až přijde čas úročení, tak chci věřit tomu, že to, v čem se to bude úročit, bude nějaká větší pokora ve smyslu hloubky, empatie, soucitu, i schopnosti komunikace se sebou, nějakému zvnitřnění, stišení, těchhle z těch věcí, protože ta praxe být sám se sebou a stát při sobě úplně při všech stavech, ve kterých se nacházím a úplně při všech automatických, negativních, sebedehonestujících nebo úzkostných myšlenkách, které jedou jak automat, kdykoliv člověk ztratí pozornost, protože na to je nahráváno těma okolnostma, toto je v nás stimulováno velmi, velmi, velmi intenzivní palbou, velmi cíleně, velmi řízeně. Takže občas jako padnu v pochybnostech na kolena. Tak já věřím, chci věřit, že až se toto zúročí, tak se budeme realizovat jako lidské bytosti vědoměji a na to konto s větší intenzitou. Protože já mám teorii, že jako intenzita je to, o co jde v té hmotě. Co nabízí vlastně jenom ta hmota. Protože když je to vědomí v úrovni kosmické, nějakého ducha a je v napojení na ten zdroj, na Boha nebo na to jedno nebo na nějaké to absolutno, ať už si to každý představuje nebo nazve, jak potřebuje, tak tam je všechno v pořádku. A když je všechno v pořádku, tak nevím, jestli to nabízí tak širokou škálu, kterou nabízí tady tahle intenzita. Protože samozřejmě, když cítím tady tyto strachy a úzkosti, tak o to intenzivnější potom cítím tu úlevu a radost. Jo? O co větší strach mám z nedostatku lásky, o to vědoměji si užívám, když ji cítím. A samozřejmě, když ji cítím především já vůči sobě, já s veškerenstvem. A to se potom ode mě projikuje do těch jednotlivých vztahů, anebo naopak od těch jednotlivých vztahů se to potom projikuje do mýho vztahu ke mně. Já to fakt vnímám jako vzájemný, takže jo, na jednu stranu určitě takovou lásku, jakou máme k sobě, tak takovou můžeme cítit k druhým, ale já věřím, že ty cesty jsou obojí, že i ty zrcadla vlastně toho, jak nás druzí milují, nám může aktivovat a probouzet vědomí naší vnitřní krásy, hodnoty a vědomí toho, kým ve skutečnosti jsme, když my na to zapomínáme tím, že druzí to vidí. A měla jsem teďka několik takovýchhle dojemných zážitků právě tady v téhleté kritické době, kdy prožívám taky jakoby strachy, jestli ty společenské okolnosti, jo, ta vlna, která se přes nás valí, jak já říkám, Mordor prostě zaútočil, jestli mi umožní ty moje varianty těch adaptačních strategií, protože nedělám zemědělství, nedělám v energetice, nedělám ve farmacii a nedělám ani ve vojenském průmyslu. Takže to využijete. Takže jestli budu mít příležitost je využitá a rozvinutá na to konto, samozřejmě zajistit obživu a přežití na důstojné úrovni. Musím ano, z toho duchovního pohledu už dlouho se hovoří o určité transformaci, sama jste to zmínila, sama jste o tom ve svých pořadech i mluvila, plná sebevědomí a vlastní
vlastního vědomí a, ano, to platí. A ceny. A teď ale, když o tom mluvíte, tak mám trošku pocit, jak nevím, jestli si myslíte, že to je vědomí té naší lidské cesty, toho osudu, který má, které se má, do kterého se máme proměnit, anebo narážíte na společenské okolnosti, které jsou na nás vyvíjeny, aby jsme my něco, aby se společnost proměnila. Tak, rozumíte mi ten rozumím, rozdíl? Rozumím, ale ono to spolu souvisí. Já vůbec v tom absolutním hledisku zhora, jo, vůbec nepochybuju o tom, že procházíme transformací a děkuju každý den, každý večer. Ale takhle jste si ji nepředstavovala určitě. Ne, já děkuju za to, že je zatím takhle laskavá. Já jsem si ji představovala. Daleko horší a daleko prudší, ale my jsme na začátku. Takže já ty představy, jak jsem si já ji představovala, jako stále k dispozici mám. Ale zároveň děkuju, že zatím ten průběh je, jaký je, i na té jako celoplanetární úrovni a zatím i na té mé osobní, protože ještě nejsem na hranici paniky jako typu nemám na nájem příští měsíc. Tam ještě nejsem. Někteří třeba jsou. Ale někteří už jsou. A to, jaký mám vize, kam dojdeme, to je jedna věc. A já jako z určité úrovně neexistuje čas a prostor a z určité úrovně jako vizí se ty věci už staly. Takže já vím, že se stanou, ať už v kterémkoliv z paralelních vesmíru. Já se snažím, samozřejmě tím, na co se snažím ladit navzdory palbě a ataků věmu a myšlenek a nějakých automatismů a mýho jako mozkovýho softwaru a mýho způsobu myšlení, tak se snažím v představách vibračně ladit na tu z realit, kterou chci žít. Jo, a na tom to makám. A nepochybuju o tom, že k ní dojde. Ovšem, jestli k ní dojde za 5 let, za 20 let, za 60 let nebo za 200 let, opět jako té horní, tomu hornímu úhlu pohledu, tomu hornímu fraktálu, jako tam je to jedno. Ano, ale ano. Té Simoně Babčákové, té to tak úplně jedno není, protože jsem vevnitř, totálně. A jsem v tom velmi, velmi angažovaná, protože mám děti, mám přátelé a mám empatii. Mám cítění, takže cítím, co se všecko děje a dotýká se mě to. Na mnoha úrovních, ale zároveň vnímám, že toto je ta nutnost, která nás z úrovně přežití nutí dělat vlastně tu duchovní, tu spirituální praxi, protože ta veškerá jakoby technická, materiální, ta ateisticko-materialistická v tuto chvíli nejde nebo nefunguje, nebo nestačí, jo? I ti lidé, kteří mají práci a jsou v nějaké finanční třeba hojnosti dostatku, tak ale jim k tomu taky přibyla péče o děti, taky jim k tomu přibylo omezení, já nevím, vidění se s rodiči, nebo jo, neexistuje nikdo, kdo by nebyl zasažen a kdo by nebyl konfrontován se smyslem své existence a s hodnotou své existence a kdo by nebyl konfrontován s představama o životě, co by chtěl a jak si to představuje a co k tomu jako může a chce udělat, jak k tomu chce přispět. Takže já věřím v to, že je to tlak jako probuzení a obrody, protože my jsme se dělali jako s kámoškama, když samozřejmě prostě to sdílíme s těmi přáteli, povídáme si o tom, sdílíme ty stavy spolu, i spolu prostě si občas popláčeme, i si spolu občas pomeditujeme, nebo malujeme mandaly, nebo prostě děláme, co můžeme. A popisovali jsme, jak je ta situace jako geniální v tom, jak ten Mordor fakt jako teďka je chytrej, jak je to zakousnutý jako do sebe.
a jak z toho není ta jednoduchá, obvyklá cesta ven. Ty staré cesty prostě nefungují. A tak jsme říkali, teď už pomůže jenom Bůh nebo antidepresiva. Nebo obojí. Takže tam jsem byla minulý týden, kdy jsem se tak intimně ptala jako kamarádky. Myslíš, že už je to na antidepresiva? A ona říkala, počkej ještě 3 dny a když tak prostě to pak řeš. A zatím ten rytmus je takovej, že ty nejkritičtější stavy nepřekročily ty 3 dny. Mm-hmm. A že potom v té úlevě mi ty vize té naděje a to objevování se té cesty zatím vždycky přišlo. Takže vždycky se stalo něco ve vnitřním nebo vnějším světě, co mi dalo nějaký signál, indici, znamení, já tomu říkám řeč světa, prostě komunikaci, která mi dává naději, že to je to, co jsme čekali, že to má, co potřebujeme. My jsme si to vytvořili, jako my jsme zašli v tom oddělení se od vnímání souvislostí našich existencí mezi sebou a všech entit na této planetě, jsme zašli prostě velmi bezohledně, velmi daleko. Jo, to, čemu říkáme civilizace, co mě ani nejde jakoby přes ústa, to je jako hanebná, bezohledná sebedestrukce. Nic jiného, to je jakoby sebevražda. Jo? A teď jsme konfrontováni s jejími důsledky, jako celospolečensky. No a pak si to teda prožíváme každý z nás na té individuální úrovni, ale vlastně v tom našem jakoby mikro světě prožíváme to, co se děje i v tom společenském. Ano, prostě. Ano. To je ten náš malý dílek toho fraktálu, ale ten se děje všude. Před 3 měsíci tady na vašem místě se dělá filozofka Anna Hogenová, kterou máte. Ano, velmi, sama velmi, velmi, ráda. Velmi, pokud by se Anna dívala, tak zdravím, velmi vás miluji. Mluvila o tom, že je třeba ten svět na sebe nechat přicházet, přijímat ty věci a nechat je po sobě stékat. Jak se proměnila tahle ta schopnost, kterou jste bez pochyby měla předtím a teď? Prohloubila jste ji nebo objevila jste něco nového? Bezesporu, je to nekompromisní. Určitě ano. Tak tomu jsem se věnovala zrovna ten minulý týden. Ale já jsem pozorovatel, takže já pozoruju celou dobu ty vnitřní procesy, souvislosti s těmi vnějšími, co se mi děje, když. A já jsem prostě ten minulý týden řekla, tak a já to vzdávám, jo. Jestli teda je zastavený všechno a pasivita, tak já se prostě odevzdávám. A nedělala jsem nic. Nepálila jsem svíčky, nerozzařovala jsem se každý den. Nedělala jsem ty svoje techniky, ani jsem necvičila, dívala jsem se na Hru o trůny. Nevím, kdo z vás viděl Hru o trůny, ale jako nepomáhá to, jo? Protože celá ta Hra o trůny, úplně celý ten seriál je o lidské brutalitě. O lidské brutalitě. Brutalitě vyplývající z naprostého odříznutí se od jakékoliv prostě spirituality, to znamená od srdce, od cítění, od lásky. To je jenom boj o moc a následný důsledky pro mnoho, mnoho lidí tím, že nějaký jednotky tam jakoby bojují o moc a vlastně jako celý to je jeden velký příběh prostě o nevědomosti a důsledků jako těch nevědomostí. A já jsem se na to dívala a prostě úplně mi to rozsekalo a říkala jsem, ty Vogy, my jsme se evolučně vůbec neposunuli. Jako má to nějaký jiný vnější rekvizity, formy. Atributy, formy, ale jinak jakoby ten princip je stejný. Tam není jediný příběh, já jsem v 5. sezóně už, jo, a tam není jediný příběh šťastný lásky, jo, to prostě Zlatý pán prstenů a Nekonečný příběh. To jsou příběhy, ke kterým se spíš budu vztahovat, ale vnímám to, že toto jsou také vrstvy lidské zkušenosti a že moje entita přišla do lidské bytosti prostě prožít a prozkoumat lidskost úplně v celé šíři, protože tu zkušenost chci mít celou. A teď mám mimořádnou příležitost pohybovat se v těch jako šedých, černých, bažinatých
zónách, který mi vlastně každý den se dělo to, že já jsem se dívala v posteli a já mám, můžu se přiznat, já mám prostě mikroplyšový pelech. Já mám mikroplyšové prostěradlo, mikroplyšový polštář, mikroplyšové povlečení prostě na peřinu, všecko. A teď jsem si uvědomovala, že já se tady na tyhle ty brutální obrazy, které vytvořili lidi lidem, se dívám v tom plyšáčkovi a že jsem v bezpečí, že si jdu do ledničky pro hrozno, který jím v únoru, v březnu, v tom plyšáčkovém, že si uvařím griotkový grog, kdykoliv chci, že mám k dispozici knihy, že mám k dispozici přátele, že můžu jít ven a nikdo mi nezatne sekiru do hlavy. No, můžu jít ven, nemůžu jít kam chci a dost tím trpím. Tady tímhle s tím okresním přeborem dost trpím, ale jakoby v kontextu toho, co se dělo a co bylo běžné, kdy já to mám prostě ve velmi živé paměti, prostě si žijete někde na vesnici, že přijede prostě horda vojáků, stanou se strašné věci, vy se jako nadechnete, přeběhne pře vás druhá horda vojáků, kteří honí ty první vojáky, vy se z toho za půl roku nějak zvětíte, běží prostě ta horda vojáků zpátky a za ní ta druhá horda vojáků zpátky a takhle si dáte prostě 4 jako masakry prostě v nějakým krátkým časovém období. A přitom jste chtěli jenom vlastně přežít a nějak být slušný člověk třeba. Takže děkuju za to, že nejsem v těchto okolnostech. No. Nevím, jestli je to pozitivní vzkaz. Určitě to je pozitivní. Já jenom ze své situace teď musím říct, že já se vlastně celou tu dobu snažím být stále umělecky nějak aktivní a činný, jo. A že mi to jde teda čím dál tím hůř a hůř, že musím přiznat, že i dnešní večer byl v ohrožení a nejen elektřinou, ale vůbec s těmi omezeními, restrikcemi, nakonec jsem to umodlil, že teda můžeme aspoň streamovat, ale že když mě teda bylo před týdnem hodně špatně, tak maminka, která pracuje v nemocnici, relativně nevypadla z žádného svého životního rytmu, tak mi řekla, podívej se, já teďka čtu knihu o vězenkyni, byla rok na celé sama, hladila mouchu a pomohlo jí to. A říkám, tak v takové situaci ještě nejsem, takže je pravda, že ještě člověk může se stoupit mnohem níž. Ano. A tohleto porovnání, ta konfrontace s tím osudem vlastně jako mě samotnému velmi pomáhá nebo pomohla. A to je asi ta psychohygiena, kterou si tady nasazuje. Já vám rozumím, tak já taky se snažím... Mám pořád pocit jako investovat nějakým způsobem ven. Vlastně tohle byla moje další otázka. Myslíte si, že by vám bylo líp, kdybyste vy, která hlásáte, že jste kanál, že vlastně vysíláte s lidem, společnosti, ovlivňujete, dáváte názory, rady. Teď nemůžete. Vlastně jste ustřižená, odstřižená. Ani vám ale není dobře. Jste ve stavu, že máte tu energii tohleto dělat? Že by vám to i pomohlo? Určitě. Pomohlo. Jo, určitě. Tak já jsem dneska měla telefonát o tom, že natáčení se po čtvrté odkládá a jasně. Já teď pomohlo v tom, že pomáhá cokoliv, kdy ta energie proudí. A já jsem si našla nějaké svoje myšky, svoje skulinky, jakými jsem si dala adaptační strategii, jak se budu realizovat, ale tady tenhle ten striktní lockdown mě zastavil i jsem se rozhodla ho respektovat, protože mi přijde vlastně nevkusný v tom, co se děje a kolik omezení to lidem přináší, jaký tlaky to lidem přináší jako
pořádat punkově improvizační workshop, kde jako budeme dělat blbinky. Jo. Já nemám na to dělat blbinky v tuto chvíli a ani necítím, že je čas dělat blbinky. Věřím tomu, že v létě už zase jako ten čas cítit budu, nebo že bude čas nějakých třeba oslav. Ale v tuto chvíli to necítím na oslavy. A tak mám v rámci Pravého domácího rádia, jestli si tady můžu udělat reklamu, www.pravedomacíradio.cz, tak mám dvakrát za měsíc vysílání, který jsem začala v rámci tady tohohle, který bude teďka ve středu od 6 do 9, kde se bavíme o těchto tématech, lidé mi tam můžou volat, pouštíme si tam báječné prostě diskopísničky a tančíme si tam s Aničkou, s DJkou a doufám, že i diváci tančí všichni ti, kterým chybí tanec, tak jako mě, nebo společný tanec. A samozřejmě mě to vždycky nabije, protože já tím, že to v uvozovkách dávám lidem, já to samozřejmě dávám především sama sobě. Tím, že opakuju určité věci dokola, tak si je sama sobě zvědomuju, aktivuju je tím slovem. Slovo je magie, že jo? Zvuk je první vibrace materializace, za ní jdou až ty další, jako jsou činy a tak dále. Jo? Myšlenky jsou naopak předtím, ale myšlenky se materializují zvukem. Takže určitě to má smysl pro každého z nás, protože co dělají všechny ty duchovní a spirituální praxe a vlastně i ty filozofické? No, opakují si to, neustále si to připomínají, aby z toho vytvořili ten nový mantry. Software. Jo, ty mantry vytvářejí tu novou matrici, ten nový matrix, který chci, protože my všichni máme naloudovaný prostě starý software, který je založený na strachu z nedostatku, strachu ze smrti, strachu ze života. Naše prostě generace vůbec ze strachu, že? Ano, protože to lidské tělo je křehoučký a ta bolest opravdu reálně bolí. A já samozřejmě o ní můžu filozofovat, když je po ní, a můžu říkat, co všechno jsem se díky bolesti jako naučila. Určitě ano, ale v okamžiku, kdy jsme vevnitř, jako v okamžiku, kdy vás mučí, tak jako nepíšete tu knihu o tom, jaké to bylo, když vás mučili. Jo? V okamžiku, kdy jste na samotce a hladíte tu mouchu, tak tam to není ta zóna toho nadhledu. Ta zóna toho nadhledu a toho úročení je potom, je v té úlevě. A my jsme teď prostě všichni vevnitř. Takže děkuju za jakýkoliv nádech, který se mi podaří a který teď zrovna mám příležitost prožívat, nebo dnešní den celý. Ve středu mám masáž a to vysílání, takže ve středu by to také mohlo být fajn. Ale mezi tím je úterý, takže to ještě se může zhoupnout. Jo, ale to se budu těšit na tu středu a budu žít ještě z toho pondělí, takže to bude dobrý. Je na každém z nás, k čemu to využijeme a jak to zúročíme. Simono, máte pocit, že jako umělkyně máte dostatek příležitostí a prostoru k tomu ovlivnit pozitivně diváky, společnost, nebo jste naopak, a já to vnímám sám, že jsem umělec, často mi je to přidazováno, ty jsi umělec, tak teďka mlč, až přijde tvoje slovo, tak můžeš to projevit. Teďka tady jsou psychiatři, filozofové. Aha. Já, jak to vnímáte vy? Já teda umělce často vnímám jako psychiatry a filozofii. Pro mě vlastně je to pořád stejný typ bytostí. Mm-hmm. Jo, jsou to inteligentní, citlivé bytosti, které vnímají nějak intenzivněji a v souvislostech. A ano, já jsem umělkyně ve smyslu hraju role, hraju divadlo, umím do sebe nechávat vstupovat různé entity, ale zároveň
Pro mě umění má tolik rozměrů, pro mě umění je léčivé, pro mě umění je úplně základní psychohygiena všeho, která tady vždycky byla, co je lidská bytost lidskou bytostí. To je to, co dělá lidskou bytost, je kreativita a umění. Ať už se projevuje v čemkoliv, někomu se to projevuje prostě v zahrádce, ve vaření, někomu se to projevuje v hudbě, ve výtvarných věcech, v designu, ve vkusu, ve způsobu života, v čemkoliv. Filozofie je pro mě v okamžiku, kdy člověk má palčivé otázky o smyslu života, o smyslu, o tom, jestli existují věci mezi nebem a zemí, jestli existují věci, které přesahují materii, tak v ten moment ten člověk pro mě má nějaké filozofické tendence a já vlastně vnímám, že to, proč jsme se dostali do takový... Teď mi jedou ty zprostý slova, které nechci říkat, takže já je vždycky musím odfajfknout. Dosaďte si, co chcete. Do takové situace, že jsme se jako civilizace dostali do takové situace, tak pro mě je to právě absence filozofie. Pro mě je to absence vědomí cíle, o co nám jako bytostem jde, odkud kam jako existence kráčíme, protože v okamžiku, kdybychom si definovali, o co nám jde, jo, to vládnutí nebo nějaká ta organizace, jako by ta materiální organizace toho by z toho to vyplynula. A kdybychom věděli, odkud kam kráčíme jako lidské bytosti, tak bychom samozřejmě nemohli absolutně se takto chovat k jiným bytostem, který nazýváme zvířata, nebo který nazýváme rostliny, nebo který nazýváme voda, jo, která je prostě bytost, planeta, která je bytost, jako z logiky věci, kdybychom se zabývali filozofií, tak bychom navázali přirozeně komunikaci se všema těmato entitama a koexistovali bychom společně a tvořili bychom, netvořili bychom vlády, ale tvořili bychom rady, kdy se jako radíme, jo, kdy konzenzuálně řešíme prostě věci, kdy vnímáme posvátno jako ideálně v každém okamžiku, protože v podstatě z určitého úhlu pohledu neexistuje nic jiného než posvátno. Úplně všechno je posvátné, včetně této krize. Včetně té temnoty, včetně toho strachu. Jo, ten strach má taky svoje kvality. Já si všecko představuji jako bytosti. A se vším hovořím jako s bytostma. V tomhle mi jako to divadlo a hlavně ta improvizace jako pomáhá, že si úplně všechno personifikuju. Já jsem začala na podzim dělat, a i to teda provádím techniku krmení démonu, kdy si vlastně personifikujeme ty strachy a ty stavy. Jo? To, co nazýváme temnotou. A vždycky říkám, je jedno, jak vám to bude vypadat. Může to být mlha, může to být flek, může to být šutr, může to být cokoliv. Potřebujete jenom, aby to mělo oči a ústa. Aby to mohlo komunikovat. A pak s tím komunikuju. A těch komunikací už mám za sebou mnohočetně, jak s těmi svými démony, tak ty, které jsem prováděla, ty změny, které jsem viděla. Takže si umím představit, jaké kvality jsou zatím, jaké stavy, o co vlastně těm našim vyděšeným částem jde. Jo, a všem nám jde o to jediné, prostě o světlo a o lásku a ty pocity bezpečí, vděku, tepla na srdci, takového jako toho chvění, milosti boží. To jsou všecko ty důsledky toho, když jsme v kontaktu se světlem a s láskou. A samozřejmě v ní chceme být v kontaktu 24/7, to je jasný. A o to nám jde a tam prostě kráčíme a každý mapuje ten svůj způsob, jak se k tomu dostat, no, a jak to udržet. Když se ohlédnete zpátky na tu dobu před
když tom jste období, mohla hrát. O kterém tady celou ano, dobu nemluvíme, jo, jak jsme si přece vzali. Jaké otázky si myslíte, že jsme si přestali pokládat? Předtím? Předtím. No, smysl existence. Vůbec, jako základní smysl existence. Úplně jsme vytěsnili smrt třeba. Mm-hmm. Jak kdyby... A co je pro vás smrt? Jak kdyby jako spousta lidí jako věřila, že je nepotká. Pro mě je smrt přechod. Pro mě je smrt přechod, ale jako zásadní přechod, ovlivňující přechod, důležitý přechod, jako i celý život je přechod, jo, v podstatě. A samozřejmě já jsem z těch svých zkušeností toho, co jsem já měla možnost prožít při těch... při té své cestě k sobě a k sebepoznání, tak já jsem přesvědčená o tom, že tou kvalitou života a prožívání a vnímání ovlivňujeme z logiky věci to, co bude následovat po tomto přechodu. A že se vyplácí z logiky věci se tím zabývat už teď, kdy to tvořím, kdy každou tou přítomností tvořím tu budoucnost, tu variantu té budoucnosti. A my jsme se přestali cítit. My jsme přestali cítit. Bylo to v rámci přežití hodně, kdy určité city vlastně nebyly kompatibilní se schopností přežít. Jo? Museli jsme v sobě umrtvit určité pocity, abychom přežili ty brutality, které se děly. Z toho ale to načetly naše děti, které často byly i součástí těch situací, že jo? Takže taky to museli jakoby umrtvit. Ty děti už to učí další děti, takže my už jsme, já nevím, my dva, Martine, kolikátá vlna zombíků, odříznutých jako od cítění od života. A to, co já vnímám, že se děje, a děje se to v posledních teda desetiletích, netroufám si říct, nejsem historička, nejsem v tomto studovaná, od kdy, jestli to bylo tady od květinové revoluce, prostě jestli se to otevřelo tím obrovským množstvím LSD a obrovským množstvím těch duchovních a spirituálních praxí, na které ta vlna hippies a New Age a tak dále se otevřela tomu a teď přicházejí prostě další a další informace, které byly tisíce let neseny a přechovávány do této doby, kdy konečně jsme v těch frekvencích, že jsme schopni s těma informacema něco dělat, jo? Protože v době, kdy jsme vibračně nebyli schopni s nima něco dělat, bychom jenom měli tu frustraci ještě větší z toho, že fakt, já mám nástroje do prdele, ale mě nefungují, protože se mnou je něco tak moc v nepořádku. A takže by nám bylo ještě hůř jakoby o to, že to nejde, což mě teda občas je i teď, že to nejde tak rychle, jak bych chtěla. Chtění teda dostává na prdel v polní, to je jako, to o tom se asi nemusíme bavit. A asi je to taky v pořádku a taky za to asi budu vděčná, až se mi to chtění zase začne naplňovat. Zajímá mě to, sleduju ty podcasty, sleduju, mapuju si, co dělají lidi, sama navštěvuju různé techniky, abych věděla, jakým způsobem jako cestujou, jakým způsobem s tím pracují. Načítám si to velmi rychle, protože už mám nějakou základnu, ke které se můžu odkazovat, už mám referenční body jako zkušeností. Ale přesto padáte. Ano, jsem stále lidská bytost. Asi je dobré si tohleto umět přiznat, že tady nesedí před námi Simona Babčáková, která je vyrovnaná, maximálně vědomá a vůbec se jí to nedotýká. To podle mě je důležitý. Ale já poslouchám taky vědomé lidi jako podporu, takže poslouchám rozhovory s něma a já jsem neslyšela nikoho z mých oblíbených mentorů, průvodců, gurů, léčitelů, kanálů. Neslyšela jsem jediného z nich, že by tím to neprocházel. Já jsem neslyšela jediného
astrologa, astroložku, že by neříkal, že je to těžké a že i v jeho osobním životě jsou ty těžké chvíle, tyto pády. Jo, my sestupujeme do podsvětí, my jako žijeme mýtus. Jenom zase tím, že nejsme jako společnost v mýtech vychovávaní od základní školy, prostě ve způsobu vnímání existence jako mýtu, toto všechno je mýtus, tak nemáme zase se k čemu stáhnout, nemáme s čím to srovnat, nemáme jak pochopit, a tady zase je nutná ta filozofie, jo, nemáme jak pochopit, co se nám to děje, a z toho i najít tu cestu, jak se sebou komunikovat, jako s kým to vlastně v sobě komunikuju. Protože já mám vždycky, v čem jsou zákeřní ty stavy těch propadů, tak jako nejzákeřnější je ta jejich iluze, toto seš pravé ty, jo, tento vřet planety, tahle neschopná prostě nula, ano, která se nenaučila péct domácí chleba prostě a nedokážu se aklimatizovat na plnou prostě zemědělskou soběstačnost prostě a nenaučila jsem se všechna řemesla, prostě nenaučila jsem se tkát na tkalcovském stavu, nenaučila jsem se zabít a stáhnout zvíře prostě. A ještě dělá reklamu na obchodní řetězec. A ještě jsem dělala reklamu na obchodní řetězec pod příslibem transformace potravinových produktů a stravovacích návyků. Nicméně v tom řetězci opravdu chodím kupovat uzené tofu, protože je 3x levnější než vedle v Country Lifeu, soráč. Takže jsem za to docela vděčná, že si můžu kupovat levnější bioprodukty prostě v supermarketu. A mám svůj oblíbený maličkej, kde nejsem vyděšená vždycky z toho plýtvání. Protože jako do velkých supermarketů já už vůbec nemůžu, jo, Martine? Jako nedáváte to. Já to taky to nedáváte. Jako taky nedávám. Myslím, já jsem vlastně už psychotik, jo. Já už se o to ani nepokouším, ale já mám za sebou zážitek, kdy jsem došla do bodu, že jsem tam dala teda tu věc, košíček. Klapky a vyjela. Ne, vyjela jsem, dostala jsem ataku, takhle jsem pozadu zase vyjela, vrátila košíček a pochopila jsem, že teda hold budu nakupovat prostě dražší věci ve večerce, kde mají všechno naštěstí, dokud to půjde, nebo tady v meatpointech, nebo ano. Prostě ve zdravých, dobrá žabka v Nerudovce, ve zdravých výživách, v těch malých krámech, protože já už to neunesu. No a proč to neunesu? Taky? Proč to taky? Protože to cítím. Ale já to taky tak cítím, ale proč to cítíme? No, protože nám to, my procházíme děsem. Z hmoty? Nebo z čeho? A tady toto je důsledek jakoby toho děsu, to plýtvání, ta bezohlednost, to všecko, ta tupost, ti zombíci, jak je ten obchod plný jedů. Jo, já jsem jak blázen vždycky v obchodě, prostě dcera říká, mami, můžu si koupit tohle? A já řeknu, ne, miláčku, to je jed a tohle si můžu koupit. Ano, to je menší jed. A teď už mi to vůbec ani jako, už si to ani neuvědomuju, moje dcera si to taky neuvědomuje, že vlastně takhle jako se normálně bavíme, pohybujeme se uprostřed monstróznosti a tím pádem jako ostřeji vnímáme my citlivý tu monstróznost a nebudu si nakládat ještě nějakou další navíc. Jo, to je jako i důvod, proč jsem utekla z Českých lvů, protože jsem říkala, já vlastně si nechci nakládat větší smutek. Já si vlastně jako nechci povídat jako s těmi mými milovanými kolegy, jako sdílet to, co vlastně nechci šířit a nemám v tuto chvíli co nabídnout. A když mám co nabídnout, že zrovna jsem nahoře a jsem schopná o tom nějak komunikovat a doufám, že inspirovat, doufám, že v tom je i nějaká naděje, která taky mi chodí ve vlnách a ty vize, které mi chodí, když se na ně naladím, tak jsou fakt krásný a když jsem schopná se na ně naladit, tak se na ně ladím, seč můžu, i s tím vědomím toho, že za chvíli zase vlítnu do díry, takže využívám ten čas, kdy můžu být v kontaktu se světlem a s planetární vibrací a s těmahle věcma a jsem v plném kontaktu. A s ním, hodně s ním.
A to je další věc, kam nás to vede a co jsme ztratili. My jsme naprosto přestali fungovat se sny. My jsme přestali pracovat se sny a se sněním, což všechny jako staré původní kultury dělali. Já jsem byla na semináři Dragon Dreamingu, který vychází z aborigijského způsobu života a vnímání. Já se i zdráhám jako slova filozofie. A pro mě filozofie je i nějaký jako výrazný jako mentální proces. A vůbec se v tom nebudu ani plácat, co já vím o tom, jak prožívají aborigijci. Jo? To jako vím o tom nic. Nepamatuju se, že bych byla aborigijcem. Mám jiné vzpomínky, ale aborigijce, prostě software aborigijci tam nemám. Ale nicméně, proč o tom mluvím, že oni počítají se sněním a šamanismus počítá se sněním a spousta jako technika, kultur počítá se sněním jako s důležitým faktorem v existenci a s vizema a s touto jako materializací skrze představivost a fantazii. A my jsme se od tohoto odřízli. My jsme jakoby pořád v té jako zdánlivé 4D realitě. Jo? Tři dimenze prostor, čtvrtá dimenze čas. A tak jako se tady v takovém čtverečku jakoby pohybujeme. A úplně jsme zapomněli, že tady jsou jako fraktály a možnosti. A tady tahleta doba nás k tomu nutí se vrátit, protože to 4D se zapouzdřilo. Jo, ono prostě se jako zamklo, zavřelo. Had požírá prostě vlastní ocas. Ten systém žere sám sebe a imploduje, hroutí se. My jsme svědky prostě hroucení systému, o kterém se mluvilo. Věděli jsme, že od roku 2012 to bude nějaký jako aktivnější a jakoby prudší ta akcelerace, to zrychlení těch změn, že se bude neustále zrychlovat. A to je realita. Ano, zrychlování změn se bezesporu děje. Já jsem ještě dopoledne si myslela, že mám příští týden práci a za hodinu už ji nemám, ale za další hodinu mi někdo zavolá, že se mnou chce udělat rozhovor a já ji zase mám. A za další hodinu se stane zase něco. A ten systém toho čtverce se hroutí. Čtverec se prostě hroutí. Čtverce skončily. Už jenom oblé tvary. A plynutí a voda a prostě zapnout jiné smysly. A to nás nutí jít dovnitř. A jít dovnitř v té terapeutické praxi, v tom sebeléčení, v tom prohlídnutí si těch vlastních nánosů, toho softwaru, těch přesvědčení, jaký jsme o tom životě získali, vyhodnocení, který z nich jsou stále platný nebo univerzálně platný, který chci ještě v životě mít, na který mám ještě použití, který už nepotřebuju, nebo kdy, jak, které budu používat. To je jako jedna rovina. A když toto uděláme a projdeme těmahle nánosama nebo nějakou vrstvou, jsou to jako brány, nebo jako blány, prostě začínám veršovat, jsem ve Vrychově vile, tak už Uholana. Na mě působí tady Uholana, ano. Už na mě působí duch poezie, poetický duch. Jo, blány. Je hezký, blány. Jede, on teda si chvíli potřebuje pobýt, já se omlouvám za tenhle výpadek, ale duch mi tam teďka... To je ta více kanálovost. No, bohužel, prostě teď jsem zrovna asi na třech... úrovních... vysílačů, takže co mi tam pošlete? Jo, že to snění jsem nedopověděla. OK, tak k tomu se třeba ještě vrátíme. Nicméně, když projdeme tím stádiem nějakého odloupnutí, nějaké slupky nebo prasknutí, odstranění obruče z toho srdce, tak za ním je ta vize. Za ním je to snění. Ta schopnost se zase vrátí. A mnozí z nás cítí, že to je naše stará schopnost, jak tvoříme světy a jak tvoříme vesmíry. A já věřím, že o to tady go, že se máme probudit, zvědomit si, že my jsme tvůrci, že většina z nás, nebo spousta z nás, jsme fakt kosmičtí inženýři. A že máme tuto schopnost aktivovat v lidské bytosti, která je tak trošku jako zakletá nebo uvíznutá v tom 4D prostoru, v té materii, ale že díky tomu, když to jako
Když se toto naučíme a prostřelíme to v téhle, v tomhle dechtu, tak ta kvalita té tvorby se transformuje a promění v něco úplně, úplně nového, co vesmír dosud neviděl a nezažil, co chce vidět a zažít a proč vlastně vůbec jako celý tady ten počítačový program tady tohohle jako 4D vznikl. Ne. Proč to celý vzniklo? Proč to celý vzniklo? Že my skrz ten dehet, skrz tu brutalitu, skrz tu nevědomost, skrz tu odříznutí, skrz tu surovost a syrovost máme vytvořit nové kvality diamantu. A nepřišla jsem na jiný než metaforický nebo poetický způsob, jak to uchopovat. To je asi ostatně i smysl jako poezie a umění vůbec. Hudba, že jo, která k nám promlouvá a dělá věci. A já nejsem schopná je ani verbalizovat, co všecko mi je určitý typ hudby a naladění schopen zprostředkovat za věmy, za vize. Všichni se máme stát jako kreativními bytostmi a vlastně umělci. A nehrozí tady odtržení od té reality, kterou máme žít? Nebo nakolik se naše realita může realizovat v tom snění? Kde je ta rovnováha? My jsme vlastně pořád zafokusovaní na tu realitu, na to, co vidíme, hmatáme. To je to, o co go. To je pro mě to, o co jde. Že rozvinout že tu to bytí. To, jo. Že jako tu bytost, to srdce, mentál, prostě vnímání, jsem schopná rozšířit do více dimenzí. Nahoru, dolů, doprava, doleva, tady komunikovat s anděli, tady komunikovat s vodou, tady komunikovat s různými duchy, bytostmi, ano. Zvířaty, entitami, světla, tmy. Jak si kdo kam poroučí, že právě toto realizovat ve tvarech svýho života. Nevím, jestli teď jsem srozumitelná. Ano, jako pro mě ano. Jo, protože já vnímám, že svůj život, jako já vnímám životy jako fraktály, příběhy já vnímám jako fraktály. A my svůj život stejně tvoříme, ať už chceme nebo nechceme. Ať jediný, o co se hraje, jestli to děláme vědomně nebo nevědomně, to je jediný, o co se hraje. Ale jinak ho vždycky tvoříme. Jo, to, že jdu na nějakou školu, tím vytvářím okolnosti a podmínky pro nějaký typ budoucnosti. To, že si vyberu tohoto partnera, že porodím tohoto dítě a k tomu se chovám tak a tak k tomu dítěti, tak tím ale vytvářím, jak ono se bude chovat ke mně, až budu stará. My vytváříme ten život a vytváříme ho skrze vztahy. Vztahy jsou to, co určuje tvar toho života. Takže skrz to, jak se budeme vztahovat ke všemu a jak budeme vztahovat toto sem, tím budeme tím kanálem mezi tím kosmickým a univerzálním a světelným a poetickým a stále existujícím a nekonečným, jak se budeme vztahovat k tomu hmotnému, malému, křehkému, pomývému, smrtelnému, jo, protože identita Simona Babčáková je smrtelná. Jestli se narodím v příštím životě někde, už nebudu Simona Babčáková. Už budu zase jiná entita, jiná identita. Budu mít jiný kontext. A ta je smrtelná. A jaký tvary, k čemu všemu já se vztáhnu, jak vztáhnu ten vršek k tomu spodku, jakým mostem se toho stanu a jak se vztáhnu do kolika stran, ke čemu všemu se vztahuju. Jo, já jsem úplně prostě už, a mně už je to jedno, jo. Na mě jako třeba jako promluví strom v parku na Letné, který mi řekne, pojď se pomazlit. Já se s ním jdu pomazlit, protože já se k němu vztahuju. A mně je úplně jedno, jestli to je nebo není pravda. Jestli
objektivně existuje duše stromů, jestli objektivně na mě mluvil nějaký duch stromu, anebo jestli si to vymýšlí bláznivá fantazie Simony Babčákové, která se jenom nechce zbláznit nebo se nechce nudit. Mně to je jedno, protože můj prožitek je ten, že já slyším hlas, někdy slyším zpěv, že cítím prostě vibraci a že cítím, že já se vztahuju k tomu stromu. Já k němu cítím jako libost, lásku. Já jsem schopná se rozplakat nad rozvíjejícím se lístečkem na jaře. Letos asi budu plakat stejně jako loni jsem plakala, protože ta situace je stejná. Jo, nad tou něhou, kterou ten život... A máte potřebu někdy tu citlivost se jako vymezit vůči ní? Jako chránit se? Protože to je strašně jako náročný, tenhle způsob žití. Martine, já jsem se všech čarodějek ptala, jak můžu zůstat být vědomá... vědomá a vnímající v těch všech frekvencích a zónách, ve kterých chci být, a zároveň necítit bolest světa. Necítit vlastně tu odvrácenou stranu, tu bolest, která je ten druhý pól té existence. A co vám řekli? Vždycky se na mě dlouze smutně podívali. Se na mě teďka budete dlouze a krásně dívat. A prostě pokaždé řekli, že to je ta šmince. A samozřejmě to, kdo to určuje, jsem já. Já určuju tu intenzitu toho, na co se budu soustředit. Já určuju zaměřování pozornosti a já určuju i vlastně tu emoční intenzitu. Já určuju, jestli spadnu do díry a jak dlouho v ní budu. A já jsem si to minulej týden fakt prohlížela. Já jsem v ní prostě byla, ale zároveň jsem nestrácela toho pozorovatele. A jenom jsem viděla, jak ke mně přicházejí impulzy přátelství, krásy, lásky. Jo, mám dvě zdraví děti, nemáme se vůbec o čem bavit. Jo. Je na co se napojit. A jak já jsem ten, kdo není schopen se k tomu vztáhnout. Jak já jsem ten, kdo zůstává v černé díře a kdo neotevírá to pole jako možností cítit se jinak. A že i kdyby se venku jako cokoliv stalo a lidi postavili na hlavu, tak mně to nepomůže. Protože já jsem nebyla tomu otevřená. A teď mám vždycky u toho takový schizoidní prostě stavy, kdy na jednu stranu si říkám, no tak to je tvoje prostě tady jakoby neschopnost, jo, že si, jako je to nějaká slabost, nějaká sebelítost, nějaký selhání, jako toho, že teda ty tvoje, co říkáš lidem, že mají dělat, teďka sama neděláš, protože nevizualizuješ, necestuješ, nemluvíš s démonem, emočně se nehladíš, nevošetřuješ se, jenom se prostě tady válíš v černý díře, tak to je jedna rovina zkušenosti, která na mě tlačí, dělej, změň ten stav, protože to sama jakoby učíš druhé. A pak je druhá rovina hlasů, který říkají, pobuď tam, a dobře si to prohlídni, protože tuto zkušenost budeš potřebovat. Jenom nevíš k čemu, ale je dobrá. Je to taky jenom intenzita. A sleduj, co se sebou v těchto chvílích děláš. Jakým způsobem se tam dostáváš? Jakým způsobem se tam udržuješ? Kolik energie věnuješ tomu, abys tam zůstala? Hustý, že? Jo? A to nějak nezmenšuje intenzitu toho au. Ano. Ani té hrůzy, ani té bezmoci, ani toho všeho, co tam se vyvaluje. Jo? A jede to, ještě se pouštím hru o trůny, nemáme se o čem bavit. Jo? to je masochismus v tuto chvíli. Ale zároveň v okamžiku, kdy vylezu prostě z té díry a začnu se na to jakoby dívat, tak mi to začne dávat smysl. A to je to, o čem mluvím, že to začne dávat smysl po. Smysl nám to dává, když jsme z díry venku. Smysl utrpení nám dává v okamžiku, kdy už nejsme bezprostředně v tom utrpení. Když jsme bezprostředně v tom utrpení, tak to musíme jenom vydržet.
a dělat ty nejminimalističtější, nejlaskavější nástroje, jaký můžeme. Takže já vím, jako ze seminářů, z terapii a tak dále, ze zkušeností druhých, jo, já jsem na nic nepřišla sama z toho všeho, co tady já tady hlásám, tak to jsou všechno věci, kterýma jsem se já inspirovala od druhých lidských bytostí a kterými nějak jako rezonujou a sedí, že cítím, pro mě je to pravda. Pro mě to je pravda, mě to jako sedí, mě to nějak funguje, že když jsme v nejhorší depresi, v nejhorší jakoby paralýze, tak kdy nemůžeme jakoby nic a nebyla jsem v té nejhorší ten minulý týden. Jsou horší. Jo, nebyla jsem v té nejhorší. Jsou horší a mám jako k ním fakt jako úctu a respekt. A těm lidem, kteří se v ní nacházejí, nedoporučuju doplňky stravy, jakože ti vyřeší tvůj problém. Jo? Nevyřeší prostě tyhle ty hloubky, ne. Tak když je ta nejhorší, tak jsem slyšela radu zkusit aspoň hýbat prstem, jo, aby ten mozek, ten software měl informaci pohybu, jako pohyb je možný. Byť malinký, ale pohyb je možný, aby se začal zvykat. A já jsem si uvědomila, že celý ten minulý týden jsem v klidu chodila na záchod, vařila dětem, dělala si prostě drinky, když jsem měla žízeň, šla jsem se napít, když jsem měla hlad, šla jsem se najíst. Já jsem se o sebe dobře postarala. Jo? Neuměla jsem se sebou udělat to, dostat se up, ale teď zase série z prostých slov. Nebyl k tomu důvod dostávat se up. Ta situace objektivně pro mě zvenku nebyla na žádný up a na žádný ejchuchu. Jo, prostě měla jsem nějaké zážitky, ty mi způsobily bolest, smutek, to vyvalilo nějaké strachy, které jsou součástí lidské bytosti a já jsem s nima pobyla. Já jsem nezdrhla jsem od sebe, nedala jsem si alkohol nebo neutekla jsem někam ven. Ne, já jsem šla ještě hra o trůny. Takže je to o tom přijímání, o tom stékání toho, co jsme vlastně tady předestíli. Předestřeli předtím. Ano. Ale že to bolí a že to není příjemný proces, no to není. A daří se vám vlastně balancovat i mezi těmi tlaky na to, jak být šťastná, spokojená, úspěšná, kreativní? Ne, já jsem přestala nárokovat, abych byla šťastná, spokojená, úspěšná a kreativní, protože to je v tuto chvíli úplná píčovina. A omlouvám se, teď už jsem to nezvládla. Vydržela jsem dlouho bez prostých slov, ne? Jako přes hoďku. Hoďku 10. To je můj rekord. Ale teď už nemůžu. Ne, bylo by to... To tady je, ale že jo. Bylo by to vlastně... Všudy přítomné. Vnímala bych to jako velmi hulvácké. Vůči sobě, velmi hrubé a velmi násilný tlak. Jako kdybych teďka chtěla v tuto chvíli nárokovat na sebe, že jsem šťastná a plně se realizující, prostě vesmírná bytost procházející krizí, tak jsem vlastně necitlivý hovado. Minimálně vůči sobě. A určitě i vůči druhým. Ne, toto je pres. My jsme rok fakt ve velkým tlaku, v jakým jsem existenci Simony Babčákové se ještě nikdy nevyskytovala. Čili já na to nemám referenční zkušenost a nějaký know-how. Ale skrz to, jak tím procházím, ho teprve vytvářím. A ono se to jakoby vytváří. Vlastně ten proces, který se v nás děje, to že teda se brousím jako ten diamant, to je velmi subtilní, křehký, něžný proces, který budeme z mého úhlu pohledu schopni vnímat a vyhodnocovat a doceňovat a dohodnocovat daleko později. My ani nevíme, v jaké fázi toho procesu, kdo z nás je. Já vůbec nevím, jestli jsem uprostřed, nebo jestli jsem udělala 0,1, nebo jestli jsem na trojce, nebo jestli už je to sedmička, nebo jestli už je to 9,3. Není, Simčo, není. Dobře, děkuji vám, Verichu i Holane. Vím, 9,3 to není. Necítím to jako 9,3, budu upřímná. Myslím si, že jsme tak v půlce, když budu nejoptimističtější. Dobře. Nechme teď čas, my pořád máme tu tendenci uchopovat ten čas. Hmm?
s ohledem na minulost a na budoucnost, ano. To tady a teď nám moc nejde. Ano, ten mentál se snaží něčeho chytit. Ano. Nicméně vy jste mluvila o tom, že to tady a teď vytváří už tu budoucnost. Hmm. Jak jako to polarizujete tady tohleto? To vědomí té budoucnosti v tom okamžiku tady a teď. Co to pro vás znamená? Martine, co to je? Čaruju o 106. Čaruju o 106. Aha. O 106. Všemi způsoby, kterými můžu. Vizualizuju, medituju, dělám rituály, dělám společné rituály, účastním se společných meditací, které samozřejmě mají sílu. Vytvářím ty rituály, vytvářím ty společné meditace tím, že vedu ty lidi v nich a vytvářím ta morfická pole. Snažím se inspirovat lidi ke snění, proto také mám to pravé domácí rádio, kde jakoby hlásám, co můžu. Ano. Dělám, co můžu. Dělám, co... Vlastně dělám, co je v tu chvíli možné s tím, že jsou dny a fáze, kdy to možné není. Což byl třeba ten minulý týden. Jo? To jsem prostě se do záření nedostala. Ale uvědomuji si, že v rámci toho, že to byla několikátá vlna toho, kdy jsem spadla dolů, jako do hodně velkých hlubin, že vlastně jima opravdu, jak říkám po 156. Fenixem, že když se podívám z dneška na ten minulý týden, který se začal zlepšovat včera, to znamená, že ten můj úhel pohledu se ještě bude měnit v ty další dny, takže se chovám k sobě v těch stavech daleko ohleduplněji a bezesporu se v tom vyvíjím. Mm-hmm. To zní logicky, to zní dobře i pro mě. Mm-hmm. Mm-hmm. Jo, když si srovnám ty, co se děli o Vánocích, když poprvé to udeřilo, protože jsem měla několik těch vln propadů v tom roce a když srovnávám ty vlny, tak vlastně se v podstatě adaptuju. Pojďme teďka, otočíme malinko ten úhel pohledu. My teďka tak nějak souzníme na jedné vlně. Mám tak jako pocit, nevím, jak to vnímají diváci. Mám pocit, že asi i diváci jsou na naší vlně, jinak by už dávno jinak přepli. Jinak by už dávno přepli, že nicméně, připustme teďka tu realitu takovou, jaká je, že nám vládne určitá... Ano, garnitura, parta zombíků a skřetů. Kteří nás možná i nutí do jisté transformace, nebo jsou prostředky, prostředníky. Ale ta transformace se děje jakoby okolo, nebo dole. Ten, kdo stojí teďka na piedestálu, pravděpodobně už nesleduje tento pořad. Ne, určitě ne. A dál zahušťuje situaci. Ano. A teďka jak náš úkol, jak... se s tímhle vypořádat, respektive vlastně využít tuto příležitost k tomu proměnit a vlastně změnit i je, protože my jsme za ně zodpovědní. Mm. Nenakládat si větší zodpovědnost, než jsme schopni unést. Dobře, tak. To říkám i sama sobě každý den. Já to vnímám jako prostě mytický. Příběh boje dobra se zlem. Co je boj dobra se zlem? No je to boj o srdce. Jestli to srdce září nebo nezáří, that's it. Jestli září, patřím do roklinky. Takže jsem nějaký typ magické bytosti. Můžu být. Můžu se vnímat jako elfka, můžu se vnímat jako hobbit, můžu se vnímat jako dračí lidé, můžu se vnímat jako upíři, čarodějové, čarodějky, druidové, druidky, entové, driády, kentauři, faunové. Já ty lidi potkávám, já je vidím. Já se s někým bavím a opět říkám, ty máš tuhle esenci, protože mě se ten člověk prostě promění, já ho vidím najednou v jiných šatech. Jo, protože mám takto rozvinutou fantazii a takto ji rozvíjím. To je moje volba, to pěstuju, to je moje schopnost, kterou chci mít, protože takhle já chci žít. A
A pak tady máme ty zombíky a ty ten Mordor, jo, ty zombíky a ty skřety a tak dále, kteří jsou odříznutí od toho citu a cítění se být součástí celku a součástí jednoty. Ale ti jsou tady důležití kvůli tomu, aby se hra mohla hrát. Jinak by se nehrála ta hra. Takže já vnímám, že Mordor zaútočil, aby si každá bytost uvědomila, kam patří. Jestli patří do Roklinky, anebo jestli je pracovník Mordoru. My všichni, kteří jsme z Roklinky, což jsou všichni ti, kteří se dívají doteď, jinak by to nebylo možné. Takže vězte, že pokud se díváte doteď, jste z Roklinky. Tečka. My všichni potřebujeme se skontaktovat s co největším množstvím lidí z Roklinky. My se potřebujeme začít síťovat a začít mezi sebou vyměňovat energii, lásku, jasně, ale i služby. Takže si myslím, že nás za chvíli jakoby ta finanční újma donutí šérovat věci, prostě sdílet, vyměňovat, obcházet prostě finanční systém. Takže kdo ještě bude mít peníze, tak ten tam bude sypat ty peníze, aby na nějaké věci jakoby bylo aby jsme přežili, ale jinak budeme prostě vyměňovat si. Já jsem byla na soukromé besedě v jedné domácnosti a zdravím na Moravu, modří už vědí. A dělala jsem si srandu z toho, že když bude nejhůř, že budu prostě těm lidem dělat večery prostě za proviant nějakej. Jo, protože můžeme udělat společnou meditaci, můžeme si postavit konstelaci, můžu vyprávět moudra, můžu vyprávět veselé historky, můžu vyprávět příběhy, můžeme jenom jako sdílet. Ale já svojí intenzitou a tím, že jsem kanál, udělám ten večer, zintenzivním ho, jo, protože já jsem zesilovač. Pro všechny zúčastněným. To je můj dár a můj úkol. A proč tady jsem? A já jsem si prostě přivezla tašku proviantu. Fakt ty vajíčka, chleba, domácí paštiku, máslo. A jak když se vracíš z Moravy prostě od rodiny? Bylo to skvělý. A říkala jsem si, OK, tak když bude nejhůř, tak já půjdu za bytným, za majitelem domu, prostě za Petrem a řeknu, hele, jsem v téhle a v téhle situaci, jakmile ta situace se změní, tak samozřejmě, jakmile budu moct ti dávat peníze, budu ti dávat peníze, ale máš rodinu, máš děti, takže dávám ti, co mám, co můžu. Tady máš chleba, tady máš máslo, tady máš klobásky, prostě já dám část toho, co jsem já získala tím, že jsem já něco dávala, nebo půjde ke mně někdo na konzultaci a nebude mít tu částku, ale potřebuje prostě tu konzultaci, touží po ní, nějak ho volám, zrovna já, cítí, že zrovna já budu jeho dobrý průvodce. Jo? Už to v podstatě stačí na to, abych byla dobrý průvodce, protože ten člověk, každý z nás to udělá sám, což jsem si uvědomila minulý týden, když jsem byla v Černé díře, že mě nikdy žádný průvodce z Černé díry nevytáhl, že jsem z ní vždycky vylezla sama. Ano, inspirována někým nebo s někým za ruku. Ano, to ano, ale já jsem se té ruky musela chytit. Já jsem tu ruku musela udržet, když mě jakoby táhla ven. Já jsem ji mohla pustit xkrát za tu dobu toho procesu. To je moje vnitřní síla a ochota, která drží se za tu ruku, když jsem tahaná ven. A mám těchto průvodkyň já dost, kteří když potřebuju, tak mě vytáhnou ven a používám to. Takže když ten člověk nemá na moji konzultaci, no tak mě může nabídnout masáž, protože zase on má něco jiného. Nebo, já nevím, pohlídat děti, nebo uvařit jídlo, nebo whatever, protože prostě si budeme vyměňovat. A já věřím, že se začneme síťovat a začneme obtékat prostě ten systém. A teď ta situace je taková, že ani skřetům a zombikům není dobře. To je pravda. Není dobře nikomu. To znamená, že dřív nebo později se to nějakým způsobem musí spotřebovat nebo vstřebat, protože je to neživotný. Takže ono to musí nějakým způsobem na nějaký úbytě zemřít. Jo? Ten, jako to, co my teď zažíváme, jsou posmrtní křeče toho systému. A to, co v sobě prožíváme, jsou křeče. Jo? Teď jsem se stáhla do křeče, jako když jsem implodovala. Teďka půjdu zase jakoby v tom uvolnění ven, protože mám tento týden, kdy mám nějakou
jako seberealizaci, mám nějaké věci, na které se těším, pak se zase stáhnu, pak zase ven, jo. Pak přijde fáze porodní, takže pokračuju zase křiče, jo. A pak se třeba sejdeme za 10 let a řekneme, ty jo, to byl fičák. Tehdy a tehdy se dělo to a to, panikařila jsem, bolelo to. Jo, kdybych tehdy věděla, že jako k čemu to vede, tak bych byla v daleko větším klidu. Ale takhle se příběhy nepíšou. My nevíme, jak se cítil hrdina, který šel za 9 hor a 9 řek, když byl ve 3 horách, když byl ve 4 horách, když padal sníh, když prostě zmokl a nenašel přístřeší a bylo na něm mokré oblečení a on nezapálil oheň, protože bylo všechno mokré. Jak se cítil? To my nevíme. My víme jenom, že to dokázal, že měl princeznu a byli spolu šťastní až do smrti. Ale my vůbec nevíme, v jakých jsme jakoby fázích, jak teda toho vývoje, tak i toho prožívání. A dneska jsme s mojí kamarádkou Blaničkou, jestli se dívá, tak ji zdravím. Jsme si dneska povídali právě o těch a teď jsem se ztratila. To si povídali s Blaničkou. O to jsem chytla, o fázích prožívání, ale ztratila jsem, co jsem chtěla říct, že nevíme, v jak... Jo, už vím. A jsem zpátky. Já v rámci technik hojení minulosti a přepisu a práce s podvědomím a těmahle věcma navštěvuju ve svých vizualizacích svoje bývalé vyděšené já. Což teďka je příležitost cítit, jo? Protože všechny ty vyděšení máme v tělesné paměti. Teď se ocitáme v nějaké situaci jakoby bezmoci. To znamená, že máme velmi blízko ke všem těm bezmocem a úzkostem, který jsme kdy v životě prožili a který nám někde ještě v tom těle jako cucky, jako takový uzlíky emoční držej. Takže já mám jako techniky, kdy jdu po cestě těchto jako uzlíků a potkávám se já z roviny té své současné Simony s těma svýma minulýma já. Takže navštívím třeba tu 12-letou vyděšenou, tu 16-letou vyděšenou, tu 20-letou vyděšenou, 24-letou, 30-letou, 35-letou, protože jsem byla vyděšená v životě mnohokrát, protože se pohybuju ve vlnách, jo? Jako už jenom menstruační cyklus mi jakoby nabízí opravdu jako velmi širokou emoční škálu každý měsíc, jo? Natož tak jako, co mi nabízí jaro, léto, podzim, zima každý rok a co mi nabízí jednotlivá životní období. Porody, 6 nedělí a všechny tyhle ty jako báječné hormonální záležitosti, puberta a tak dále. Takže chodím tady po těchhle těch Simonkách, který si mě zrovna zavolají a teď oni mi říkají a teď jsou jakoby vyděšený. Jo? A teď já si vzpomenu na to, co jsem v té době řešila v hlavě, jaký jsem měla myšlenky, protože v nich zrovna jsem, že jo, v tom stavu úzkosti. A teď si pamatuju, jak jsem měla dlouho jako úzkosti, že nebudu mít děti. A této své části minulé, já můžu s klidným svědomím říct, miláčku, úplně chápu, jak se cítíš a slibuju ti, že budeš mít děti. 2, řeknu ti, jak se jmenujou a ukážu ti jejich fotky. Fu, fu. A předvedu jí tady téhle z té Simče jako film Dnešní den, dnešní oběd třeba, jo? I ty jejich fórečky tam, jo? Jaký to budou děti, jak jsou jakoby prýma, jakože nejen, že budeš mít děti, ale budeš mít i to, jak jsi chtěla, prostě toho staršího chlapce, tu mladší dívku, podívej se, jak jsou krásní, jo? Jak jakoby vypadají. A tak to, já jí a ona úplně jako pláče, úplně říká, fakt, slibuješ, a já říkám, jo, slibuju, a prostě pak se jakoby objímáme, děláme různé věci, co zrovna potřebujeme dělat. A tento uzlík se může rozpustit. Jo? Že jich tam máme 10 000, tak to je druhá věc. Že to je práce na dlouho, to je druhá věc. Ale pak my je můžeme samozřejmě jako rozpouštět, prostě můžeme to potencovat, jo? Můžeme kvantově je rozpouštět. Takže všechny moje myšlenky strachu, že nebudu mít děti, teď se můžou rozpouštět. A pak už je na mě, jak si je jako představím, jestli si je představím jako partu dětí nebo jako bublinky. To už je na každýho věc. To, taky se mi to mění po každé. Jo? Mění se to. Dobře, to je práce z minulosti, z roviny toho, co vím teď, jako tato současná. Není pravda, že jsem vlastně minulý týden nic nedělala. Teď si jako uvědomuju, Martin, jak vám to vyprávím, že jsem něco jakoby dělala. Představovala jsem si sama sebe, jako 60-letou, jak jdu za tou současnou teď. A představovala jsem si, co chci, aby mi moje současná teď říkala. Aby mi říkala, hele, v klidu, bude se dít
toto a toto, dopadne to takto a takto, čeká tě ještě toto a toto. A zrovna tady a teď ti říkám, že to bude báčný. Já mám nějaký sny o nějakým domě, už mám koupený pozemek, takže já už si jako vizualizuju ten dům, takový hobití, prostě domeček, prostě fantasy design, kde bych chtěla bych, aby to byl dům bytost inspirující, kde už budou aplikovány ohleduplné technologie vůči tomu kusu planety, za který tam budu nějakým způsobem zodpovědná, vůči té geomanty, která mě provází. A tak ona už mi vypráví, jak tam je. Jo, a popisy, ukazuje mi ho a říká, hele, a tady dělám tohle. A podívej, tady mám prostě tu zahrádku, víš, jak si myslela, že nikdy nebudeš mít tu spirálovou bylinkovou zahrádku, tu dokonale permakulturní, jo, kdybyste to viděl, Martine, teďka na mé maringotce, na mé zahradě, tak byste se hodně jako smál a chápal, tam jak... Tam pěstujete ten mech, ne? Mechům se tam hodně daří, kopřivové pole, klišťákový háj. Jsem romantička a nemám žádné ploty, prostě, takže to tak vnímám, že to patří těm zvířatům, který tam jsou víc doma než já a tak. A vidím tam ty lidi, kteří tam chodí v tom domě a vidím ty svoje děti, jak mají děti, jo, a vizualizuju si tady tenhle sen, protože i kdyby se to nestalo, to je jedno. To, co já potřebuju, je prožít tuto chvíli. Tady a teď. A mě to pro tady a teď pomůže jako dostat se jinam a vibrovat jinak. To znamená zákonem rezonance se překalibrovávat na jinou variantu z těch paralelních realit, který tady je nekonečný pole možností. Jo, tak se já přitahuji už tady k téhle, o které sním. A jestli to vyjde nebo nevyjde, ukáže čas. Ale mám to vnitřní vědomí, aspoň jsem to zkusila a necítím se být bezmocně pasivní, protože makám v tom vnitřním světě. Mm-hmm. Kam nás to žene, že jo? Teďka, protože vy jste jako hodně, mluvíte jako ze široka a těch možností je strašná spousta, každý je vytváří si sám, my boříme ty konstrukty a ty systémy, všechno to jako do sebe takto padá, protože to nefunguje. Mluvíme o době tekuté. Mm-hmm. Nicméně nejsou někde zapotřebí určité formy nebo... Kony, činy? Konání. I morální, ano. Etický, který... Ano. Musí stát na něčem, než když to všechno jako vlastně spadne a každý nastane taková jako chaos. Ano. Protože trošku to i tak zní, ano. Maličko chaoticky. Ale my jsme v chaosu. Ano, ale co udělat pro to, abychom z toho chaosu stvořili něco, co bude nejen pro jedince, protože to je o našem egu. My v podstatě pořád cedíme ty svoje myšlenky skrz to svoje ego. Skrz to chtění. Je, ano, ale je společnost. Mm-hmm. Nejenom já sám, ale i pro druhý. Mm-hmm. Takže, no, impuls ode mě. Já to vnímám tak, že tyto hodnotové pevné body vlastně tímto procesem jasně vytváříme, protože jako veškerý balast z nás odpadá tím tlakem, protože ten nikam nevede. Takže to, že hledám tu cestu, kam to vede, je ten způsob, jak to budu realizovat. OK, teď jsme ve stádiu, že o tom mluvíme. Ale toto není věčné stádium. Toto stádium se změní a my budeme v životě před volbama a před možnostma, kdy budeme tyto procesy, tyto výsledky těchto procesů hodnotových, možnost aplikovat. To znamená, nechám se zastavit tímto, budu poslouchat toto, zareaguju takto, nebo zareaguju takto. Pomůžu tomuto člověku, protože zrovna teďka mám a dám mu teďka tyto peníze, nebo dám mu teďka příležitost vydělat si nějakou službou peníze, otevřu se těmto výměnám, a jako
A toto bude v každodennosti. Co já mám jako blok svůj, že si absolutně nechci stoupnout do role lídra. A tam se mi fakt nechce. Vím, že mám to charisma. Vím, že mám i... mentálně potenciál. Mm-hmm. Že mám mentální potenciál. Mm-hmm. Že mám i pokoru. Ale nechci Johanku z Arku. Za Boha nechci ze sebe udělat ten terč. Ne teď. Ne tady, ne takhle. Ano. Jo, to je důvod, proč jsem teďka při tomhle tom posledním zpřísnění prostě vypla a řekla jsem, přesto to já už nejedu, protože já si dávám právo ustoupit včas, protože v minulých inkarnacích jsem si to právo nedala, protože jsem řekla, prostě jediný, co má smysl, je pravda a světlo a to radši zemřu, než život ve lži, v kompromisu, v bahně, jo, než bych... A tento typ utrpení já už opravdu nechci. Tento typ bolesti já už opravdu nechci a věřím, že není zapotřebí, že už se po mně nechce, že už se po mně nežádá, protože ty informace, které jsem nesla a které jsem tímto způsobem přenášela, už dneska jsou totálně veřejný, totálně vyhulákaný. Já už nemám misi toho, že jsem nějaký poslední nositel nějaké informace nebo že musím stihnout něco předat, aby to nezaniklo. Všechno je venku. Všichni máme všechny informace k dispozici. Tato mise, několik tisíc let trvající, je splněna. To jsme dokázali, udělali a informace jsou venku. Přijímače jsou naladěny. A až přijdou ta fáze těch činů, těch konů, tak, jak říká Hamlet Shakespeareův, být připraven toť vše. A já si myslím, že i těma temnotama a tím čištěním a tím hojením a všema těma vnitřníma procesama, který teďka děláme a který jsou vevnitř, že nejdou být venku, se připravujeme na ty věci, až půjdou venku, abychom měli tu sílu a tu chuť udělat ty kroky do toho nového neznáma, protože tam budeme zase nejistí. Ta nejistota je jediná stálá věc. Jediná stálá věc je změna. Ta nejistota vlastně nikdy nezmizela. My si ji jenom teď uvědomujeme. A myslím si, že už na ní nikdy nezapomeneme. Jo? Nikdy nebyla žádná jistota. V mém životě nikdy nebyla žádná jistota. Jsem nikdy neměla v životě fázi, kde bych si řekla, tak... A teď mám všecko, co považuji ve svém životě za důležitý, hotovo. Teď jsem prostě královna. A může to tak zůstat. A takhle, ať to zůstane, protože tohle chci úplně věčně. Jo, měla jsem momenty, které byly tak krásný a tak intenzivní, kde jsem si říkala, tohle bych chtěla, aby trvalo věčně. A v hlavě mi běžel hlas, nebo aspoň co nejdýl to jde. Ale... Máte i momenty, že jste pyšná? Byla pyšná? Mám zkušenost, že s každou úrovní vědomí přichází i úroveň pýchy. Jestli jsem v něčem dostala loni po čumáku, takže jsem si prohlídla několik svých úrovní pýchy. Jo? Jak na orloji měly všechny moje stíny, i strachy, i pýchy. A i jsem se za sebe styděla. Opět jsem si říkala, omg, já jsem takovej hulvát byla. Protože jsem to prostě neviděla, nevěděla. Kdo si neuvědomuje, že pýcha je součástí vědomí a vědění a procesu, tak je ve velkém, velkém nebezpečí, že ho sežere a on to nikdy nezjistí. Ale ostatní to vidí. A buď má dost přátel, kteří ho natolik milují, že mu to řeknou, a já děkuju, že tyto přátelé mám, že mi to řekli. Že mi řekli, hej, ale uvědomuješ si, že z tohohle úhlu pohledu tohle, co děláš, smrďánkuje? Není to úplně? A já jsem měla, oh, fuck, já to vidím. Jo, ale... A není ten váš úhel pohledu, ale jakoby důležitější než
úhel jejich pohledu? Jenomže ten jejich úhel pohledu v okamžiku, kdy to vidím, se stane mým úhlem pohledu. Protože já to uznám, protože to cítím, protože to je nějaká moje vnitřní pravda, kterou jsem jenom neviděla. Ale kterou tam někde vzadu nějaký malý hlásek jako hlásil. A já jsem mu řekla, ne, teď si užívám tohle. Nech mě, protože kdybych tě poslouchala, tak to musím přestat dělat. A já to ještě chci chvíli dělat. Protože chci tu zkušenost celou. Jo, ale můžu se omluvit sobě přítomným vesmíru, můžu si poděkovat za zkušenost, můžu se poučit a můžu se vyvíjet. Takže jo, občas jsem pyšná, občas jsem arrogantní, umím být fakt jako dost kráva. Ale jsou to okamžiky, jsou to momenty, není to prostě celá Simča. A umím to uznat. Je to úleva hlavně, je to výhodný to uznat. Já dělám věci, které jsou výhodné. Simono, ten čas se pomalu chýlí ke konci, ale my jsme tady, máme tu krásnou knížku a nerad bych, aby tady zůstala jen tak vystavená. Proč jste přinesla Nekonečný příběh od Michaela Endeho? Je tam něco, co byste nám dneska přečetla? No. A hodila by se to do našich témat? Celá ta kniha se hodí do našich témat. Já jsem vypravěčka, já jsem storyteller, já pracuji s příběhy a věřím, že příběhy prostě jsou magie. Že příběhy mají magickou moc, mají schopnost nás léčit, mají schopnost nás převést přes tuhle soutěsku, kterou teďka procházíme, jo? A provést. A já mám několik základních příběhů. Matrix, ten teďka žijeme v plné polní a mnozí z vás se právě probouzíte ve své kojice. Kdo jste viděli Matrix, tak jakoby víte. Jo? Mnohým z nás dochází, že to, co žijeme, je jenom software. Že to celé je iluze jako prase a že není výhodná. A snažíme se to prostě přepsat, jo? Probudit se. Další příběh je pro mě fatální Pán prstenů. Je to příběh o extrémně malé naději, která díky společenství a díky cítění srdcem se podaří naplnit a zachránit. A třetí zásadní příběh, to jsou vlastně příběhy, mezi kterými já se pohybuju celý život, jo? Nebo mezi kterými já vnímám, že se jako rozprostírá ta existence. Je Nekonečný příběh, který je příběhem fantazie, kterou požírá nicota, to je to, co se teď děje. Už spoustu let požírá nicota svět fantazie. Proto já jsem se rozhodla, že já jsem ten Bastien. Já jsem ten chlapec, akorát, že jsem teda dívka. A cítila jsem to tak od malička. Když jsem viděla ten příběh poprvé jako dítko v televizi, tak úplně všechno ve mně prostě vybuchlo, protože jsem věděla, že to jsem já, že to dělám, když čtu knihy. Že já zachraňuji svět fantazie. Když mi bylo jakoby řečeno, že jsem líná, že si čtu, tak jsem říkala, že já teďka celoplanetárně makám. A já jsem o tom hluboce přesvědčena. A to je to i navštěvování těch vnitřních světů a to léčení a tak. To je všecko vlastně navštěvování toho světa fantazie. Přečtu kousíček, kdy se podařilo Atrejovi projít těmi třemi branami k té informaci, jak zachránit svět fantazie. Protože tam se teďka nacházíme. My všichni jsme Sebastian, my všichni jsme Atrej. Chtěla bych být i Falco, šťastný drak. To přijde. A možná lokálně i jsem, nebo na něm lokálně jezdím spíš, nebo se s ním občas lokálně kamarádím. Kruh, který hlas kolem Atreje opisoval, se postupně zužoval, až mohl Atrej rozumět slovům písně. Ach, všechno se stane jen jedenkrát, ale jednou se všechno musí stát. Jo, a já už mám husí kůži, už tohle by stačilo. Za hory, za doly, louky a lesy, ztratím se, rozplynu, zahynu kdesi. Atrej se otáčel za hlasem, který neklidně poletoval mezi sloupy sem a tam, ale nikoho neviděl. Kdo jsi? Volal. A jako ozvěna se ozýval hlas, kdo jsi? Atrej přemýšlel. Kdo jsem? Mumlal. To nemůžu říct. Připadá mi, jako bych to býval, kdysi věděl. Ale je to tak důležité? Zpěvavý hlas odpověděl.
Chceš-li se potají na něco tázat, mluv ke mně ve verších, nacházej rým. Tomu, kdo neumí do veršů vázat, tomu já nerozumím, nerozumím. Atrej nebyl žádný veršotepec a obával se, že rozhovor bude asi dost obtížný, pokud hlas rozumí jen tomu, co je ve verších. Musel chvíli dumat, než ze sebe vysoukal. Když tedy otázku do veršů dám, chci vědět nejprve, s kým tu čest mám. A hlas hned odpověděl. Teď slyším tazatele a rozumím mu skvěle. A pak hlas zaspíval z jiného koutu. Dík, příteli, nemluví z tebe pýcha. Buď vítán mi, můj milý hosti. Jsem ujulála, to je hlas ticha. V paláci plném tajemnosti. Opět husí kůže pokračuje. Atrej si všiml, že hlas zní občas hlasitěji, občas tlumeněji, ale nikdy neumlkne docela. I když hlas nespíval žádná slova, nebo když mluvil Atrej, stále se kolem něho vznášely tóny, které nekončily. Protože se tóny začaly vzdalovat, rozběhl se Atrej za nimi a ptal se, hej, ujulálo, slyšíš mě snad? Nemohu tě vidět a to bych tak rád. Hlas mu zavanul kolem uší. Chtěl bys mě zahlédnout? Nemožná věc. Nikdo mě nevidí. Jsem tu však přec. Takže jsi neviditelná? Zeptal se Atrej. Ale když nepřišla žádná odpověď, vzpomněl si, že musí mluvit ve verších a řekl, neviditelná jsi zcela? Či nemáš vůbec těla? To jsou tak verše, na které já jsem schopná se zmoct, takže mě se Atrej velmi líbí. Bylo slyšet tichonké cinknutí, což mohl být smích i vzlik, a hlas pak zaspíval. Jsem i nejsem, ne však tak, jak to někdo míní. Nejsem vidět v světle dne, jako ty a jiní. Moje tělo je jen tón, pouze sluch je chytí. Ten hlas a jenom on je celé mé bytí. Atrej se divil a šel dál za tím cinkáním křížem krážem mezi sloupy. Po chvíli měl hotovou další otázku. Rozuměl jsem ti jasně? V tom znění je tvůj zjev? Což pak tvůj život zhasne, když skončí tento zpěv? A pak uslyšel odpověď, tentokrát z bezprostřední blízkosti. Když tato píseň dozní mi, pak nemám šance žádné. Tak se to děje s jinými, když jejich tělo chřadne. Jo, když dozní ta životní píseň, prostě, o, moudro. To sudbě nezazlívám, žít mohu, dokud zpívám. Však los můj brzy padne. Nyní se znovu ozvalo ono vzlikání a Atrej, který nechápal, proč ujulála pláče, si pospíšil s otázkou, proč pláčeš tak? Utěšit chci tě. Jsi jistě mladá, hlas máš jako dítě. A opět to znělo jako vzdálená ozvěna. Vezme mě vítr, už se zved. Vždyť já jsem pouze nářku hlas. Tobě se ale krátí čas, proto se ptej a ptej se hned, na co chceš slyšet odpověď. Hlas zanikl mezi sloupovým a Atrej, který jej už nemohl slyšet, otáčel hlavu na všechny strany a napínal uši. Krátkou chvíli bylo ticho, pak se z dálky zpěv znovu přiblížil a zněl skoro netrpělivě. Ujulála je odpověď, tak ptej se již. Když se jí nezeptáš, pak se nic nedozvíš. Atrej na ní volal, ujulálo, pověz, chtěl bych znát víc, proč musíš zahynout, ztratit se v nic? A hlas odpovídal, churavý císařovna hyne, choroba svírá celou fantázii, veliké nic mě samé kine, i končině v níž dosud žijí. Zmizíme, jdeme smrti vstříc a nezbude z nás nic než nic. Hledejme pro ní nová jména, jen novým jménem bude uzdravena. Atrej odpověděl, kdo ujulálo ji ještě může zachránit a novým jménem život dožil vlít. Hlas pokračoval, poslouchej dobře moje slova, i když je dosud nechápeš. Opakuj si je zas a znova, než odsud zas odejdeš, aby si pak za lepších časů vyslovil z temnot paměti a vynes do denního jasu, až se jak dnes pak rozletí. Teď všechno na tom závisí, jaký jsi. Kdo dětské císařovně může pak dát nové jméno, není k mání. Já, ani ty, ani víla, ani drak, nikdo jí život nezachrání, nikdo z nás kletbu nesejme, nikdo jí nenavrátí síly. Vždyť figurky pouhé z knížky jsme. A děláme jen to, k čemu nás vymyslili. Jsme obrázky z příběhu snového, obrázky, které okouzlí tě.
Leč nezmůžeme se na nic nového. Už nedokáže král, ba ani dítě. Však za naší říší jiný svět, ten, co říkáme mu vnější, začínáme se dostávat k realitě, je bohatší, prý radost pohledět, a ve všem jiný než ten zdejší. Tam synové z Adama zrození s dcerami Evy obývají zem. Společně tvoří lidské pokolení a hledají vždy skutek za slovem. Ti od počátku chtěli jen vymýšlet všemu nová jména. A z jejich vášně, z jejich jmen, dřív žila císařovna, dnes tak usoužená. Jak skvělá jména pro ní znali. Však dávno tomu, dávno již, nejmín 2000 let, co naposled k nám zavítali, neznají cestu v naší říš, ztratili víru, víru v nás a z říše naší znají už jen jméno. Kéž by k nám někdy přišel člověk zas, všechno by bylo napraveno. Ano, ano. Ach, kdyby jediný z nich uvěřil. To jsme my všichni. Jsou nás tisíce, statisíce, miliony možných. Ach, kdyby jediný z nich uvěřil a uslyšel, co volá naše touha. Pro ně je kousek to, co pro nás tisíc mil. Pro nás je cesta k ním přes příliš dlouhá. Za říši fantázie je už jejich svět, kam nesmí vkročit nikdo z nás. Ty ale, mladý hrdino, budeš vyprávět, co řekl ti Ujuláli hlas. A teď cítím, že Verich i Holan, kteří neříkali nic jiného než tento vzkaz, jsou spokojení. A já si myslím, že to je to, jak budeme tvořit nový svět. Budeme dávat nová jména. Těmi novými jmény budeme vytvářet nové hodnoty a nový software. Protože software jsou slova. Na počátku bylo slovo. Na počátku bylo slovo. A pořád je to slovo. I v průběhu je slovo. A my máme ten dar. Ale musíme se zpátky skontaktovat sami se sebou. Sami se sebou a s nekonečným z toho vyplývajícím. Simono, myslím, že jsme to nádherně uzavřeli. Psycholožka, filozofka, kdo léčitelka. Kdo vydržel, je hrdina, nicméně můžete to sledovat i s přestávkami. Kdo doufám, vydržel, je obdarován. Možná bychom mohli dát nějaký druhý, třetí díl, Simono. Velmi inspirující večer pro mě. Děkuju. Chtěl bych vám tady dát takový Domeček. Váš nový dům. Jede von, Rafaelo. A trošku zeleniny. Ano, květina. Květinku. Děkuji moc. Vám za dnešní večer, taky za všechno, co skrz váš kanál sem nám nateklo. S vámi se chci rozloučit, děkuji, že jste vydrželi, komu se večer líbil. Vězte, že Simoně odpadla ta práce na příští měsíc, to znamená, že ji můžete podpořit skrz ten link, který vidíte vlevo dole. Budeme rádi, jsme umělci. A kdo opět chce pár myšlenek, které nekloužou po povrchu, tak se můžete těšit na 14. duben, kdy k nám zavítá historik Pavel Kosatík. Mějte se rádi, buďte duševně pozitivní a dávejte světu nová jména. I já se s vámi loučím.